Tak tenhle sendvič je vyložená katastrofa. Chtěl jsem celozrný s krutým masem, rostbífem, salátem a sýrem. A co ti dali? Celozrný s krutým masem, rostbífem, sýrem a salátem. Ingredience sedí, ale jsou v chybném pořadí. V sendviči má správně sýr přiléhat na chleba, aby odizoloval vlhkost salátu. Toho rovnou mohli protáhnout myčkou. To se mi snad zdá. Já vím, to jsou základy kulinářství. Někdo tu draží miniaturu stroje času použitou při natáčení filmu a zatím si nikdo nepřihodil. Ty myslíš stroj času z filmu Stroj času? Ne, stroj času ze Sofiiny volby. Sofii by se v tom filmu dost hodil. Viděli jste to? Drsný. To je krása. No, jen $800? Jo, to jsem nabídl já. Přihodil s $800. Mě vám to v tu chvíli nedalo. Řekl jsem si, že se prodá za tisíce, tak jsem chtěl být prostě u toho. Aukce končí za 30 vteřin. Ty máš $800? Ne, ke koupi miniatury stroje času. Klid, lidi čekají do poslední chvíle a potom to rychle přebijou. Říká se tomu odstřel. 15 vteřin. No, tak střílejte. 10, 9, 8. Kde máš ty střelce? 5. Pal. 4. Pal. 3. Pal. 2. Pal. 1. Pal. No, blahopřeju ti. Jsi hrdým majitelem miniatury stroje času. Má to někdo kliku? Proč si už nikdo nepřihodil? Vždyť je to klasická filmová sci-fi memorabilie. Jistě, že jo. Ale dovolit si ji nemůžu. A co se složit? Dáme 200 a budeme se střídat, kdo ho bude mít doma. Čas od času mít stroj času. Beru, šel ne? Že se ptáš. Ale pořád nechápu, proč nikdo nepřihodil. Už vím, proč nikdo nepřihodil.